vítejte u zpráv ze Štětí s datem 1. července, 31. ročník Národního festivalu dechových orchestrů FEDO. Radoňská pouť nabídla tradičně pestrý program. Základní umělecká škola Štětí se rozloučila se školním rokem tradičním koncertem. Florbalisté se loučili se sezónou a chystají se na kemp. Taneční obor základní umělecké školy Štětí se předvedl v Severočeském divadle. Vítáme vás na Novém náměstí na 30. Národní festival dechových orchestrů FEDO 2024. Ve Štětí proběhl 4. červnový víkend již 31. ročník Národního festivalu dechových orchestrů FEDO. Během 3 dnů tak zněly celým městem dechovky z různých koutů republiky i Evropy. FEDO to je sice 31. ročník a vlastně v novodobé historii bienále, protože se koná jednou za 2 roky, ale máme takové malé jubileum, protože 55 let je to letos od tehdy, kdy se první vůbec festival takovýchhle dechových hudeb tady ve Štětí konal. No a obsahově jsem velmi rád, že tady máme plejádu orchestrů napříč republikou, máme tu 3 zahraniční orchestry, i řadu souborů mažoretek, dokonce i z toho zahraničí, protože ne vždycky ze zahraničí přijedou i mažoretky, tak tentokrát máme z Polska, takže si myslím, že ta plejáda je široká a nakonec i ta paralelní akce, která teprve bude zahájena, ten festival rokových dechových orchestrů, takže dotvoří tu mozaiku, že si každý, myslím, přijde na své. Na festivalu se představili například orchestry Die Stahlfreunde z Holandska, Ústřední hudba armády České republiky, Vinařinka nebo dechovky z Chorvatska a Polska, ale nechyběly samozřejmě regionální Severočeská harmonie Štětí či dechový orchestr Mladých Roudnice nad Labem nebo mažoretky Queens Štětí. V rámci rokové odnože Ferodo zase zahráli třeba pohřební kapela Top Dream Company nebo Los Chuperos. Lidé si užili také Ohňostroj a závěrečný monster koncert všech zúčastněných hudebníků a mažoretek. FEDO si nenechala ujít ani řada vzácných hostů. FEDO je totiž součástí rodinného stříbra Ústeckého kraje. To je součást vlastně vůbec kultury tady ve Štětí. Jak tady zaznělo od pana starosti, je to propojené i s továrnou, která je významným podporovatelem nejenom těchto akcí, ale samozřejmě je to významný i zaměstnavatel a vlastně hybatel tady toho okolí. A je hezké, že se lidi sejdou i na těch kulturních akcích, že neřeší jenom ty negativní věci, ale že se dokážou i radovat a že dokážou se bavit. A tady je to připravené na celý den, takže já jsem za to moc rád a jsem tady poprvé, doufám, že ne naposledy a určitě se tady ještě ukážu. Já jsem účastníkem hned od prvního ročníku v roce 69 a do roku 78, pokud si vzpomínám, tak to bylo každý rok, že jo. A náš táta to byl velký fanda dechovek, takže jsme s bráchou prostě chtě museli nastoupit a jít, ale nám se docela líbilo, tady na Husáku jsme se nalítali, že jo, tak tam byly různý atrakce pro děti, takže nás to i bavilo. Takže k tomu máme dobrý vztah a nakonec brácha to teďka organizuje tady ve Štětí a já jsem sem přijel za maminkou vlastně už jenom a za bratrem a mám tady zároveň dneska sraz spolužáků ze základní školy po 47 letech, takže si to užijeme i večer, takže pro mě je to bezvadná událost. Tady to je úžasná akce, která má 55-letou historii. Je to úctyhodná věc. Vlastně druhé největší setkání dechových orchestrů v České republice hned po Kolíně. A každý to musí městu Štětí závidět. Je to úžasná akce a navíc ta nádherná dechová hudba propojená s krásnými a šikovnými mažoretkami, co víc si přát. Prostě nádhera. FEDO a Ferodo se do Štětí vrátí zase za 2 roky. Výstavu fotografií z letošního festivalu můžete v průběhu července navštívit v informačním centru města Štětí. V sobotu 22. června to v Radouni žilo. Park u kostela poskytl prostory pro každoroční radouňskou pouť. Tato pouť byla již 16. v pořadí a opět byl pro děti i dospělé připraven velmi pestrý program. Počasí nám přeje, doufám, že to nebude jako každý rok, že nás vždycky déšť jako trošičku spláchnul, ale letos to snad nehrozí. Účast hojná si myslím, tak snad se to povede. Teď nám momentálně vystupuje ta hudební skupina Trio, která vlastně nám tady bude hrát po celé odpoledne. Mezi nimi přijdou ještě ze Štětí tím, že je FEDO, takže nám sem přijede zahrát nějaká holandská kapela. Potom nám vystoupí, jako každoročně sem jezdí, divadelko Koloběžka. Mezitím nám vystoupila už Vaneska Machová, která je vlastně z Radouně a vždycky to pro nás udělá, takže je to moc hezký. A
máme tady připravený malý tanečnice z taneční skupiny Hopa ze Štětí, který budou mít asi 5 vstupů. A pak nám večer začne hrát kapela Germa, která nám taky hraje tanečně každý rok na té pouti. Už sem jako chodí lidi přímo na tu taneční kapelu. Pouť je hlavní středobod zájmu především pro děti. Sladkosti, atrakce, různé soutěže i kreativní koutek si mohli užít dosyta, než je dostihl povel, že se jde domů. Poděkování tak patří všem, kdo se na akci podíleli. Určitě našim radonským babám, městu Štětí za podporu finanční. Radonské baby upekly vlastně poučové koláče, které pekly celý pátek. Výdelně, kterou máme zase pronajmutou od Texalu, tady v Radouni nám vyšli vstříc. Takže tam pečeme každoročně koláče, letos jsme jich dělali 1300. Dáváme vlastně hostům, kteří přijdou na ochutnání, a vlastně naši chlapy, který určitě, když by tady nebyli, tak by se to nemohlo uskutečnit, protože nám dělali altány, stoly naváželi, prostě každoročně fungují úplně prostě parádně. Pan Čmejla taky tradičně nám tady vozí lidi po vesnici, lidi se jako hodně na ně těšejí, takže je to vždycky využitý, projíždějí se tady po vsi na kočáře. A kolotoče, ty tady máme taky tradičně už daný, letos nám přibyla teda loď houpací, která tady ještě nebyla, tak doufám, že se bude dětem líbit. U paní Dunajový ze Štětí ze ZUŠ můžou vyrábět nějaké odznaky, malování a tak. Radouň žila poutí, ale pouť není jediná akce, na kterou se Radouň i okolí těší. Další velkou akcí jsou dožínky, které proběhnou 24. srpna na stejném místě v prostorách parku, a všichni jste srdečně zváni. Ve středu 19. června se rozezněl malý sál kulturního střediska ve Štětí krásnými melodiemi. Tentokrát šlo o závěrečný koncert hudebního oddělení Základní umělecké školy ve Štětí. Dnes tady máme závěrečný koncert hudebního oboru naší školy, respektive budou hrát klavíry, budou hrát příčné flétny, zobcové flétny, akordeony, a to je asi všechno. Také tady bude sbor naší hudební nauky, který vede paní učitelka Kamila Kašparová. Na začátek zaspívají asi 5 věcí. Pro děti to znamená samozřejmě hodně. Hodně jich je nervózních, protože samozřejmě je to něco, budou tady rodiče, všichni babičky, dědečkové a tak dál, tak jsou nervózní většinou. No. Někdo to zvládá v pohodě, někdo je víc nervózní. Tento koncert je poslední hudební tečkou za letošním školním rokem. Chvilka oddechu v podobě prázdnin a nový školní rok to bude co by dub. Největší zájem z hudebního oboru je klasicky o klavír, bicí a kytaru. Od září ale přibude i jedna novinka. Tento školní rok byl opravdu vydatný, co se akcí týče, hlavně květen a červen. Myslím, že jsme zapůsobili, protože od příštího roku se nám hlásí daleko víc dětí, než je běžné v září, takže navíc tady navyšujeme naši kapacitu školy na 420 dětí, aktuálně máme 360, tak jsme rádi, budeme otvírat taky nový předmět, harfu a tak dále. Čeká nás hodně věcí, jestli nám všechno vyjde tak, jak má, tak se máme na co těšit. Na harfu je zájem, ale máme zatím jenom 2 harfy, takže máme 2 žačky. Třetí harfa bude ve škole, takže harfa není úplně levná záležitost. My harfu budeme půjčovat domů, takže děti budou mít k dispozici nástroj vysoké hodnoty, budou ho mít doma a mají tedy na co cvičit. V září loňského roku začal na Základní umělecké škole fungovat sbor se 7 členy. Postupně se rozrostl na konečný počet 10 zpěvaček. Sbor stále hledá nové členy, podmínkou je věk 8 let. Byla jsem oslovena panem ředitelem, abych začala vést sbor, takže jsem si to všechno promyslela a udělali jsme takový nábor a přihlásilo se právě 7 dětí a teď se to rozrůstá, tak máme z toho velkou radost. Já myslím, že bychom přivzali i kluky, ale zatím to vypadá, že mají zájem hlavně holky. Já už jsem dlouho chtěla zpívat a nevěděla jsem, kam by jsem šla, a tam jsem už hrála na klavír, takže když tam se říkal, že už bude sbor, tak jsem se tam potom přihlásila. Zpívali jsme hezky, nic se nám tam nepokazilo. Kapacita sboru sice plná není, ale ostatní obory mají stop stav. O umělecké vzdělání je ve městě opravdu velký zájem. Kapacita školy je aktuálně naplněná, respektive naši učitelé jsou všichni vytíženi maximálně, dokonce tedy máme novinku, že od září přibude jedna paní učitelka na klavír.
na jeden den zatím jenom, ale moc se na ní těšíme. Děkujeme samozřejmě KIS Štětí za to, že máme tento prostor opět k dispozici. A děkuji všem učitelům za celý školní rok a děkujeme dětem za jejich výkony dopředu, které budou určitě perfektní. Všem učitelům a žákům ze základní umělecké školy přejeme slunečné a vydařené prázdniny, aby se v plné síle v září vrátili do školy. Ve středu 19. června se sešli florbalisté v rybárně, aby zde zakončili sezónu tradiční dokopnou. Bohužel termínově se akce sešla s několika školami v přírodě, proto byla účast tentokrát skromnější. Připravili jsme si dneska pro toho, kdo přišel, tak menší občerstvení, máme samozřejmě jako každý rok špekáčky, busty, nějakou malinovku, melouna, maminky máme pekly nějakou dobrou buchtu a letos máme novinku, každý rok se snažíme tu zábavu pro ty děti trošičku udělat jinak, že letos ve spolupráci s Mondy máme zapůjčený skákací hrad a poprvé jsme si dovolili použít stan, který jsme zakoupili za podpory akce Mondy Patriot. Takže letošní sezóna byla vydařená. Nejvíc se dařilo oddílu mladších žáků a elevů, kdy elevové skončili v top 10, mám za to, že byli na 9. příčce a mladší žáci byli čtvrtí ve své kategorii. Dokopnou ale letní akce nekončí. Florbalisté každoročně pořádají florbalový kemp, o který je velký zájem. Koná se v Labe aréně v Račicích a to na konci srpna. A po soustředění začne nová sezóna a florbalisté začnou znovu bojovat o přední příčky. Ten je celoodílový, to znamená, že to je pro děti od 5-6 let, když to zvládnou, už někam s náma týden odjet, jsme jenom kousek, já věřím tomu, že to zvládnou. Takže pro děti od 6 let do 15 let, jak trénujeme. Na letošním kempu je čeká hlavně fyzická příprava, kde jsme zaměření na posilování a běhání. A hlavně stmelení kolektivu. No, my tam ten florbal máme zapojený, ale není ho tolik. Hlavně nám jde o to, aby jsme ty děti poznali i po té neflorbalové stránce, aby jsme vytvořili takovej kam zdravý duch toho týmu. Sezona začíná v září, kdy začínáme naplno trénovat v hale. A letos doufám, že začneme trénovat už na našem novém hřišti, který bychom měli mít v září už připravený. Bude to venkovní hřiště na stadionu ve Štětí a pak, jakmile nám přestane přát počasí, tak se přesuneme zase do haly a začneme trénovat tělocvičně na učilišti. To, že tým nejsou jen hráči vedle sebe hrající, dokazují přátelství, která zde vznikají a trvají. Trvají, i když členství v týmu skončí, ať už z jakéhokoliv důvodu. Tým je taková další rodina. Dneska jsme chtěli vyjádřit poděkování a připomenout jedné z našich hráčů, že jsme na ní nezapomněli, i když už za nás dvě sezóny nehraje. A připravili jsme si pro ní takový menší překvapení, kdy dostala upomínkové předměty jako šálu, ročník s igráčkem a nápisem SK Štětí. A její bývalý trenér si připravil takovou fotokoláž s jejími začátky v oddíle až do let, kdy odcházela od nás. Dospěla do věku, kdy my nemáme prostě věkový kategorie a nemůžeme jí zařídit dopřát prostě soutěžní zápasy. A taky proto, že už šla na střední školu, kterou si vybrala mimo region, takže šla hrát tam, kde studuje, i když v jejím případě si spíš myslím, že studuje tam, kde hraje. Celá dokopná se vydařila, děti si ji náležitě užili. Florbalisté děkují za podporu všem, kteří se na akci podíleli. Kdo by měl zájem se k týmu připojit, dveře jsou otevřené. Posily se hodí vždycky, takže my nabíráme celoročně. Poděkování za dnešní den patří hlavně rybářům ze Štětí za to, že nám to umožnili pořádat opět tady u nich. Taky děkujeme určitě Mondy, která nám zapůjčila skákací hrad a je to pro děti výborné zpestření, než jenom si tady zakopat, zapinkat. A určitě všem trenérům, kteří se podílejí se mnou na pořádání a přípravě celé akce. Tak hurá na prázdniny. S některými se tým florbalistů těší v srpnu na kempu, s ostatními v září na hřišti. Taneční obor základní umělecké školy Štětí zažil velkolepé zakončení školního roku. Mladé tanečnice a tanečníci totiž získali jedinečnou možnost ukázat výsledky svého celoročního snažení na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem v unikátním představení, které svedlo dohromady žáky a pedagogy hned několika uměleckých škol. Protože jsme zatím malý obor s jenom tříletou tradicí,
tak jsem k tomu přizval ještě své báječné kolegy a kamarády a vystoupilo tu celkem 5 základních uměleckých škol. Mohli vidět, jak moje děti ve všech 3 ročnících, co mám, to znamená základní městskou školu ve Štětí, a pak zde vystoupili hosté ze základní umělecké školy v Neštěmicích, základní umělecké školy Virandové v Ústí nad Labem, základní umělecké školy v Chabařovicích a základní umělecké školy Jakuba Jana Ryby v Rožmitále pod Třemšínem. A každý z nás z těch 5 pedagogů děláme trošku jiný taneční styl, ale přesto si myslím, že máme v tom celkovém pojetí vnímání tance a způsobu výuky tance dost podobné smýšlení, a tak jsme se tu mohli společně potkat a vzájemně si zase přinést nějaké nové podněty do další práce. A protože mám takovou chuť to dělat jevištně a trošku velkolepě, tak jsme na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem, docela daleko od našeho kmenového působiště, ale myslím, že se stalo prostě neuvěřitelné představení, které, myslím, v nás na jevišti i v hledišti bude dlouho rezonovat. Já mám velkou radost, že jsme tu viděli klasický tanec, viděli jsme tu lidový tanec, viděli jsme tu současný tanec a viděli jsme tu i, řekněme, takový nějaký muzikálový tanec a něco všechno mezi tím, prostě nějaký takový jevištní tanec, takže mám opravdu radost, že se tu potkalo ledacos dneska. Velkého pódia, kde své taneční umění běžně prezentují mistři baletu či muzikálů a operety, se děti nezalekly a i přes pochopitelnou velkou nervozitu na ně mohli být učitelé i příbuzní a kamarádi v publiku pyšní. Já z toho mám velkou radost, že to všechno zvládli, zvládli to se ctí, a myslím si, že ten běžný divák nepozná ty chybky, které třeba já tam vidím z toho blízka. Protože vlastně to je na tom vtipné, že já jsem celou dobu u jeviště. To znamená, to, co se děje v šatnách, těch dalších mnoha příběhů, které se dnes staly a udály, se vlastně dozvím postupně během týdne 14 dní. A o to je ten zážitek vlastně výjimečnější, že v nás jako dlouho zůstane a ještě dlouho si ho budeme vzájemně vyprávět, protože každý z něj si dneska odnese nějaký jiný zážitek a vzájemně si je budeme vyprávět, a myslím, že z toho budeme ještě nějakou dobu žít.